A co budu hrát já, kámo? Mám zkusit toho Vladimíra, ty vole. Můžeš asi zkusit. Ale on je prý fakt jako dog shit. Říkáme se Vladimír. Nevím, jaký byl na něj, že bych koupil, co hraje Reich. A můžu to hrát zase jinak. Mám reflexy a hraješ třeba hraješ fitnessky, no, to je mega zajímavý. 6% ten cashback, je to dobrá runa reálně, Kubo? Jako mi to přijde, že to je dobrý, no. 6%, to je kolik z rabadonů, třeba tady stojí 3600, 10% bylo 300, to není ani 360. Většinou tak kolem 200 dostaneš. Což jako, ale ono, když si potom řekneš, že máš jakože 4 těch itemů, tak jako jasně, no, jasně, no. 800. A je to jenom runa, že jo? Elite 500, co teďka hraje Elite 500? Všude Elias Fitness, lol. Teď jsem dosáhl, teďka hraje vlastně to na Koreji, ne? Či? Myslím, že jo. Tam má ten Sabaton. Ajajaj, ty vole. Ježiši Maria. No jako Elite teďka DA1, 50% win rate. On hraje na topu normálně. Proto poslou ten tweet, já vím, no. Ale jako vím, že když to posnu Elite, takže to je vážný. A tak ho zkusíme, ne? Nebude močky. Takže to hraje ty runy. Jasně. Třeba ta runa mi třeba přijde, že je docela dobrá na Vladimíra, ne? Jako 15% na sety. Jo, a šaně teďka nejsilnější midlaner sal. Ten nejsilnější midlaner proti nejslabšímu midlanerovi teďka. A tak jako furt je to můj Vladimír, že jo? No tak jsem zvědavej, kámo, Vladimír. Pojď do mě. Já to kapitečné palce. Děluju maturity všem, ať nedopadnete jako já. Nebo že jsem musel opakovat. Maturity, září. A tak až na vysoký, tak dobrý. No, nevím, na dlouho. Jako zatím to navšaně nic moc, zatím mě nepřijde jak Vladimír slabý. To by se samozřejmě vracet půjč, protože ho utočil 1 milionů. Ty pičo, to nebyl moc špatný trade, holy. On tady je totiž kal. Tak šám, proto ho dávám. Tak, teďka si máme kvěčko, ok, chlapci, jak máte možnost na miliony. My se kamona. To je blbec. Jsem asi mrtvý. Vypad! Blučko, jsem blučka. Nice. To je píčo, jsem vůbec nemusel flash, byl jste mrtvej. Kam pak, že je Vladimír slabý, sleduj, to je výborný ty píčo. Musím teďka dát 10 věc za sebou a pak dám na tweet, že Elite je jenom slabý a není to Vladimírem. 28 ability haze, to už hrává 3 ability haze, OK, to není špatný. Kam Elite 5 se tady má follow 5 let a 8 měsíců, wow. SS action. Ale teď zase Talia, hele. Ajajaj, Kubos. Počkej, ale možná... Hele, Zek, ty píčo, tak to je jak unlucky, no way. Co ti? A 3-0 Jinx. Tak, GG. To potám. Jako mi furt vyhrám, podle mě 2v2. Jako zatím se s ním vytírám prdel, nebudu lhát. Já jsem mrtvej, ne. Prostě já ultinu. Pojď, já to nabejtím. Takže půjdu back. Počkat. OK. Já ho chci zabít, kámo. Ale Amumu je tady ještě. Já všem dobře hádám. Nejde. Nice. Je to jungle gap. Ale verf pro mě. Čím mě tak líto, kámo, kupovat ten kodex. To je tak slabý item, bro. Jak ti prostě item za 900, může jenom 25 AP. To je tak dogshit tady to. Tohle reálně byl, kámo, jeden z největších nerfů na Vladimíra, co udělali. Ne, předtím to dávalo 35 AP, kámo. O 10 AP tomu se brali. Ale cena úplně stejná. Takže tomu prostě snížili hodnotu itemu o 200. To je prostě crazy. Takže teďka reálně můžu zajebat, kámo. Easy. Kámo, Vladimír ráně jenom o to prostě, jak moc dobře znáš jeho limity. Protože Vladimíra prostě nemůžeš trefit nějaký spell, nemůžeš ani jakoby myslout nějaký spell, tam je to fakt jenom o to, že jak znáš jeho limity. Brady damage, než ne? Již jenom zouním, kámo, jenom zouním. Protalia. Wow, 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 klídek, kotě. Teď ti můžeš povědat, že vlastně ani nie si dobrý. No nejsem zas tak dobrý jako na jaký rank, třeba jsem píknul. Kdybych hrál normální čempion, bych určitě třeba nepinknul rank 5. A tak hodně čempů, že jo, je takhle, který jsou na podobný styl jako Vladimír, že prostě je to hlavně o limitech. Wow, wow, wow. Myslím, že ho furt můžu vypnout, actually. Musím tady být opatrný, protože už mám teďka Ignite. Já mám u sebe 1500. Nechci být jako moc bílý. Ona je tady zase Talia. Tak ona úplně nemůže ignout nic jiného, Kubo. Twitch je taky o limitech, ale každý čemp je svým způsobem o limitech, že jo? Někteří ale víc, někteří míň. Ale vlastně každý čemp je o limitech. A třeba u Xerata je to trošku něco jiného jako u Vladimíra, že jo? Protože u Xerata tvoje limity se líší podle toho, jak moc dobrý seš ty, nebo jak trefáš spely versus jak moc dobrý je ten enemy, jak dodžuje spely. Ale za Vladimíra ty prostě nemůžeš mysnout kvéčko. A on nemůže dodžnout tvoje kvéčko. Takže tam je to o limitech víc.
OK. Pane bože. Je to mě? Kundo skurvená. Pomoc! OK. LOL! Nice. Dobré. Já si úplně nechci fajtě, protože mám doma item. Ale jestli samozřejmě on do mě půjde. Ty pičo! Kdyby se ještě udělali rychle kobru, než půjdu back. Ty, já tady vidím tu kobru, kámo, na toho actiona. Já můžu zajebat, jestli se kluky ještě nebude trfovat. Už jsme do defo, ale. Oh shit, nevadí. Hele, vyhráme to, vyhráme mid, kámo, což už nebudete moc nitit. No, ty pičo, jako nechci lhát, chci bejt, ale přijde mi, že jsem masivní, kurva. Víš, že na mid, Kubo. A vezmu tu linku. Zatím vůbec nepocituju, že vadí, když by byl nějak slabý. Jo, vlastně on to napsal, že to je kvůli tomu, že nerfnul jej Ghost. Hraješ na low elo, já hraju mainu, I know. Ale jakoby hraju s Bobesem, no. Proč se bavím ale o tu Jinx, no, ta bude trochu silná. Jo, na tu se já nedostanu, no bro, mě Outer Range nejsi dobrá. Ale máme Zaka, máme Amuma, hodně stanu. Jde. Pičo, dobrý damage, ale. Chudá, kámo. To máš vůbec na taky mašině. Hele, stabilních 200, 12 ping. Nemůžu si stěžovat, kámo. Ještě ve studiu, klimatizace, ty pičo. Jak vypadneš zabraš ty FPS, držíš se trvat až F. Mám 240 Hz monitor. Mohl bych se asi dát 240 FPS, ale to mě občas dropuje, že radši stabilní 200. Bych hrozně moc rád vzal tu tier 2 na botu. Jestli totiž tohle vezmu, budu mít Rabadon a pokud potom nebudu, že mě jenom je vyjebat. Let's teamfight. I'm big, huge. Yeah. Tak, 700. Už jsem se že to nedostanu, kurva. Ještě úplně nechci jít na tu Jinx, potřeba bych ještě kámo Rocket Ball, ale 420 AP, holy shit. A to je furt vyrobné, jakoby tady tada, v chillu. A to sice je právě, že třeba prohráme, ale vím si to, že já jsem vzal dvě boty na botu, teďka turetu na topu, ještě turetu na midu. Reálně vyhráme o turety. Okay, teďka mají draka, no, to je trošku jako, ne úplně dobrý, ale... Oni když se na ně nepošlou tu Jinx, tak podle mě nemůžou vyjebat. Nikdo z nich. A jestli mi teďka nechají i tier 2 na topu, tak jsme automaticky vyhráli, by the way. Okay, Irelia je mrtvá. Tak, 892. Mají tady nech- 4 minuty, necháme na kvěčko. Nazdar. Ale hodně v pohodě, kámo, 2100 goldů. Beru Magize. Pojďte. Mrtvá Jinx. OK, 24 staků na Magize. Jo, kamaráde, to je vončo. Magize nákup, první teamfight, 24 staků. OK, já potřebuji jenom jeden, tam mám full build. Já už to bude muset ukončit, no. Ideálně teďka, ať já našetřím na Crit Bloom, když budu mít zpátky Summoner spell a pak dá prostě jeden teamfight, Baron a musím to jednou, já pak budu full. OK, já se jdu na mě. Na. Ale bože. Flash. Dal jsem lídě, no. Jako když jsme tu tier 2 na minutu, to není špatný trade. Zabili jste Jinx. Ok, možná tady. Tady nemá flash, tady nemá flash. Nevím, jestli vyhrajete, ale. Pičo. Boj, nice. Ojojoj. Musíme toho draka. Musíme, no. Utíkej. Blokuju. Já to zaskočím. No flash Jinx. Huge. Jdeme na toho Barona. O, to je... O, už je, já tam nejsem ještě. Já tam nejsem, chlape, ale jako běžím, no. Aktivu Ghost. Takže musíme opatrně main range. Pome? To je bad, tohle, extrémně. No, pome už, ale musíme, Kubo. Jdeme. Jako pičo, vole! Musíme vyhrát, ne? Baron. Oni mě respawnul, co ti jebe? A to bylo na pičo, actually. Chlapi, je to na vás. Komu musíš jim pomoct.
No ještě, že máme tým. Krása. Krása. Aha, on má ještě tady to, co ti jebe. Kubo, ty už já totálně nebude vědět, jasný. Už mám nějaký tam, jak by to mohlo jít. Okej. Okay. Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. On nechci po... OK, nice! Storm si místo Mage Ice. Dává to pena, no, dává to pro mě moc speedu. Oh, ne. Ne. Chci pomoc. Oh my god! Wow. Holy shit! To crazy. Mají? Nice, eso kurva. Nice. Jemu to možná můžeme endnout, já mám flash, já na flashu, ona má močko. Komu čůkuj, má resistu. Nice. Huge. Huge. Vadí mi, že je slabý, kamaráde? Myslím tě, tak, jsem věřil něčemu, co jsem kámo napsal, jsem viděl, četl na Twitteru, GG Allplayed. Osloužená víra. Osloužená klasika. Ještě kill, easy. Nice. Ale teď jsem dostal upgrade. To jako musí mít dobrou hru, abych dostal level up, nebo jak to funguje? Co ti to podle mě teďka ukazuje, nebo nevím. Tady máš nějaký jeden ze dvou, je musíš dostat B minus nebo vyšší. What the fuck? Ono mě audio žádá ta Talia kámo, jsem 24. Tady je teďka super broken prey. Když pane chlapi, teď už se cítím o dost líp, tyhle, než jsem cítil začátku, já jsem byl fakt byl začátku ve stresu, a to mám také vždycky víš, kvůli. Já to kvůli v týmu. Hodně mě, kámo, jsem tím kámo. What the fuck?